Vyvádíš, Mefisko, nezbláznila ses? Prosím tě, dala jsem tam sýr, salám, veku, aby mi udělal obložený chlebíčky a podívej, guláš. A to se mi stalo už po druhý. Ale to snad není tak strašné neštěstí. Guláš je klasické čertovské jídlo. Klasické čertovské jídlo, ale pro ty začouzeniny nemytý, nečesaný v pekle druhý kategorie. Tady jsme přece v pekle první kategorie a mezi čertem a čerticí je sakramentský rozdíl. To je, to máš pravdu. Kdyby si s tímhle robotem nevěděl rady obyčejný čert, tak se nebudu divit. Ale když si s ním neumí poradit čertice... To nepoběrná škatule. Tak pozor, pozor! Náhodou je to můj vynález a slouží perfektně, jen se s ním musí umět zacházet. Je to úplně jednoduché, podívejte se. No, ukaž. Stačí nastavit volič. Už to bliká. Chlebíčky, 9,8 × 2 odmocněna na druhou, to máme takto. O jako obložené. A je to. No co, je to sladší než chlebíčky? Čort, aby to spral. Úctivě se klaním, paní šéfová, jsem k vašim službám. Já to přeperu, vyperu, namydlím, spravím, já všechno udělám. Tohle? Je tohle. Ty jsi to ještě chyběl. No ale radšila jste mě přece zavolat, ne? Chtěla jsem, abys nám poradil, viď ty hlavovi čouzená. Neporadil, abych to spral. Já to přeperu, vyperu, spravím, namydlím, ale nevím, jestli se mi tvoje jde do neče. No co je úroveň? Kdo tě sem poslal? No kdo mě poslal? No přece služba. Jak se řekne, tak... Přestaň blekotat a čort tě vem! Jak si račte přát? Čert rohouš. Od nášky, do nášky. Tak co, koho mám od nich? Tohle? Tak pojď, kamaráde, nedělej mi to těžší. Kopita líbám, dámy. To snad není možné. Čert nese čerta do pekla, já jim tam asi udělám pořádek. Ale nerozčiluj se. Jsou to hlupáci, ale pracovití. Jo. Zatímco vy jste chytré, ale líné. No. Myslíte jenom na parádu. Co je to? Uvědomte si, že jsme pekelný výzkumný ústav. A že naší jedinou povinností je vymýšlet na lidi stále nové pasti, lapálie, svízele, strasti, problémy, stresy. A
tak dále a tak dále. Žádné a tak dále a tak dále, nebuď drzá. Ale to jsme přece brali při množinách do množiny ctí a pastí a tak dále a tak dále. Jen pokračuj, hezky slovo od slova a s citem. Do množiny kouzel patří, pod množina strašení a pod množiny lstí a pastí. Jakých trápení. Tohle všechno peklo musí na lidičky nastražit. Musíme je zkoušet pořád, nesmíme jim dopřát klid. Jenom ti, co hlavu ztratí, ano, osud láteří, jednou čertům duši dají. Dobře, ale musíte se tím také řídit, přemýšlet a vymýšlet. Ale to je zbytečná námaha. K čemu jsou naše nové teorie, když ty se světem obstarávají čerti a ty jsou, jak ses právě mohla přesvědčit, hloupí až hrůza. Co pak ti by mohli nějakou novou metodu pochopit? Třeba jo, chce to nápad? Já mám nápad! Čertovizi běží bezva program. Čertovize! Vy byste se pořád dívali jenom na čertovizi, co pak to jde? Ale je přenos z malé dobré. Vážně? No to může být zajímavé. K nejoblíbenějším pořadům čertovize bezesporu patří přímé přenosy z malé dobré. Je to asi tím, že se tam vždycky něco semele. Vzpomínáte si, jak loni při posvícenské zábavě se hajní Špirka vsadil s ponocním jedličkou, čí pes má víc chlupu, jak to počítali? Tak tedy bály v malé dobré jsou vždycky dobré. Tancuje se tam a jak tak koukám, již se tam tancuje. Nikde se tak netancuje, jako u nás ve vsi, protože nám boty šijou ti nejlepší šefci. Kdo má botky dobře šitý z té nejlepší kůže, ten si klidně vybrat může holky jako růže. Špička, krka, podupání, teď se děvče toč, ho, ho, tohle je to správný tancování, všichni víme proč. Nikde se tak netancuje, jako u nás v Šenku, tancujeme tady v sále, na chodbě i venku. Kdo má bodky dobře šitý z tý nejlepší kůže, ten si klidně vybrat může holky jako růže. Pata, špička, krok a podupání, teď se děvče toč, jo, ha! Tohle je to správný tancování, všichni víme proč. A teď dámská volenka. Budeš si se mnou zatancovat? S tebou. Podívejte se na něj, na Furianta. Teda to bych do něj nikdy neřekla. Znala jsem ho vždycky jako šikovnýho kluka. A na trublařil toho nejšikovnějšího. Při muzice do něj vždycky něco vyjede. Prosím tě, snadne zůstaneš sedět. Já bych skákáš ke stropu. A ta taky pěkně zabotá v kolehla. Ne, tahle ta. Mě by se teta nezamotala hlava. A nikdy bych tancoval s čerticí. Cože? Cože? Kdo je to?
tak se podíváme, ne? Tady je to. Tady. No pojďte. Kája Pousek, narozený 7. ledna. Zvláštní znamení, nos nahoru. Frajer jeden. Takový hezký holky a žádnou z nich nechce. Co když ani neumí tancovat? Tak co ti zkusit? Vyzval přece některou z vás k tanci, ne? No to je nápad. Třeba ti taky dá košem. Tak tohle neříkej ani jako vtip. Tohle je mimořádná práce pro nás. A přece nejste tak nemohoucí jako ti čerti z pekla druhé kategorie. No, vypadáš dobře. A dostaneš ho sem do pekla za každou cenu, rozumíš? Holky, vy jste únavný. Nežel by si se mnou zatancovat? Nezájem, děvenko, nezájem. Promiň, já nevěděla, že neumíš tancovat. Co jsi to řekla, pojď sem. Co jsi to řekla? Já, že prej neumím tancovat, lidi slyšeli jste to? Já prej neumím tancovat! Já, Kája Fousek, tak to ti teda předvedu. Hudbu a teď nějakou pro mě a pěkně svižně! Krasavice, jedna hezčí než druhá. Kde jste se tu vzali, holky? Neměl by ses radši zeptat, kde ses tu vzal ty. A kde to jsem? Pekle, mládenečku. Pekle první kategorie. Vy jste, holky, nejen samá krása, ale ještě taky samá legrace. No a to se hned tak nevidí. Ať jsem, kde jsem, s vámi si zatancuju rád. Ale vždyť to neumíš. Ani nevíš, kam se svou tanečnicí domotá. On za to ani nemůže, když chodí s nosem takhle nahoru, tak přece nevidí, kam šlape, že? No, tak vy nepřestanete provokovat? Hudbu nějakou pro mě. Jenomže u nás, mládenečku, se tančí trochu jinak. Kdo chodí s nosem vzhůru, na cestu nevidí, zašlápne kytku, zašlápne brouka, naráží do lidí. Je nebezpečné velice nosit nahoru nos, horší než malé střevíce i horší než jít bos. Kdo chodí s nosem vzhůru i večer k muzice, nemůže vidět, že pro něj přišla tancovat čertice. Je nebezpečné velice zvedat nos nad jiné,
když nevidíš na své střevíce, peklo tě nemine. Tohle taky nebylo žádný tancování. Jo, no. To je nějaká bláznovina, ne? Tancovat se přece musí pěkně do kolečka. Aby bylo poznat, kdo to dovede. Tak, která to se mnou zkusí? Třeba já! Třeba já! Si myslím, že to moc neumíš. Ale možná, že se pletu. Hajdula, pajdula. Co to bylo? Takové kouzelné slovíčko, aby ti šlo to tancování. Hajdula, pajdula. Můžeš se tu točit věčně, jen se motej, toč a kruť, jestli máš však ještě chuť. Hajdula, pajdula! Tak, a teď si snad zatančíš taky se mnou? Ne, to ne! Snad už se ti netočí hlava, chlapečku. Potřebuješ si odpočinout, vy. Ano, ano. Já ti povím pohádku, chceš? Vyprávej mi, co chceš. Máš hlas jako hedvábí. Vážně se ti líbí můj hlas? Ano. Tak já ti něco povím. Hajdula, pajdula. Ne, proč zase říkáš to slovo? Ne. Hajdula, pajdula. Když se ti líbí můj hlas, tak mi k němu hraj. Zbytečně tu hledáš lásku, tady není ráj. Tady je peklo a já nejsem tvá nevěsta. Tady je peklo, které tě potrestá. Když se ti líbí můj hlas, tak mi k němu hraj. Hraj se mnou tu píseň, kterou všichni dobře znají. O tom, že peklo po právu hříchy potrestá. Tady je peklo, nejsem tvá nevěsta. Tady je peklo a já nejsem tvá nevěsta. Hajdula, pajdula. Počkejte, ticho. Musíme se rozhodnout, co s ním. Když se tak rád točí, tak z něj můžeme udělat kafe, mlejnek nebo nebozec. To není špatný nápad, výborně. Cože? Mefiska řekla líto. Řekla, že je jeho líto, protože se umí točit líp než kafe, mlejnek. No, přiznej. Je to pravda? Já, říkám.
říkala si přece, že máme přemýšlet a vymýšlet, a tak jsem si myslela, že by se dal třeba napravit nějakou mírnější metodou. Mírnější? Uvědom si, že peklo je o toho, aby trestalo, ne aby litovalo. Ale já... Vyjmenuj mi zakázaná slova po L. Rychle. Let, lívanec, láska, líto. Výborně, stačí, tak se podle toho řiď. Litovat darebáka. A co, když to není darebák? Nech už toho nerozčuluj mě a jděte spát. Všechno, chodem. A ještě si nechte projít hlavou. Co s ním ráno uděláme? Nebo zes? Spíš vrtá? Vrták by se z něho dal udělat. To by nebyla tak velká práce. Uvidíme. Nespí. Nespí. Probuď se. Ne. Ne, jdi pryč. Se žádnou čertici už tancovat nechci. Šš, pořád se mi ještě motá hlava. Jenomže, když teď budeš trucovat, tak se budeš od zítřka motat pořád. Peklinda tě chce proměnit v nebozes nebo kafemlejnek. Cože v kafemlejnek? No ale to je hrozný. No to je. Možná, že by sis to zasloužil. Ale já ti pomůžu. Na sněz tuhle sušenou borůvku. Má kouzelnou moc. Nelži, čertice, nelži. Já už snědl v životě borůvek a byli mezi nima i takhle seschlí. Že tahle je utržená z keříku jako 13. A usušená na pekelném ohni. Každá čertice má u sebe dvě takovéhle borůvky. A proč dvě? No, jednu, kdyby bylo zlé. A druhou, kdyby bylo nejhůř. Má kouzelnou moc i proti zaříkání. Počkej, čertice, proč ty mi ji vlastně dáváš? No? No, já... Protože jsem si s tebou tak krásně zatancovala. A zaslib, že si se mnou ještě někdy zatancuješ. Tak to ti teda slibuju. A ne, abys mě prozradil. No to se teda neboj. Stávej! Tak pousku, Kájo. Tady na té skobě v tom zlatém rámu budeš viset. Jako zrcadlo. Jako zrcadlo? Ano, jako zrcadlo, protože... Zrcadlo si nikdo neprohlíží, i když má zlatý rám. V zrcadle se kde kdo jenom se líší, aby viděl, jak vypadá sám. Tak to bylo, tak to je, tak to musí být. Zrcadlo nemá svou tvář a chtělo by jí mít. Opičí se po každém, kdo mu vyjde vstříc, ale navždy zůstane. Přelíženým nic. To je správný trest. On u muziky taky kde koho přelížel. Kousku, Kájo. Staň se z tebe zrcadlo. Hajdula, pajdula. Hajdula, pajdula. Takže se neproměňuje. Asi to není darebák, asi jsme se spletli. Asi je opravdu nebyl
když na něj zaříkání nezabírá. Já úplně nevinného člověka čert přece nikdy neunese. Ten je na nás moc těžký, jak mi to nechají. Tak uděláme zkoušku pekelným ohněm. A to je dobrý nápad. Přineste oheň rychle. Nic se ti nestane, sušená borůvka. Tak, Fosku Kájo. I mezi lidmi se přece říká, že spravedlivého nepálí. No vezmi ty plameny do dlaní. Pohlaď je. No. Ne, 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 to ona. Ona mi dala sušenou borůvku. Ona cože? Dala borůvku. Meč, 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 kontrola borůvek. A kde máš tu druhou borůvku? Já jsem jí ztratila, když jsem s ním tancovala. Lže. Bylo to opravdu jenom kvůli tomu tancování. Víš, jaký trest tě čeká? Ne, ne. Půjdeš sloužit mezi čerty do pekla druhé kategorie. Já, ať ještě nevidím. A tohohle tanečníka si vezmi s sebou. Já jsem si myslela, že nejsi tak špatný. Ale víš, že nejsem, Mefisku. Zradil jsi mě, zbabě. Jak jsem ti měl věřit? Ty dvě čertice se na mě taky napřed pořád culily a pak jedna ze mě udělala vlčka a druhá kytaru. Nevymlouvej se. Kdy jsi věděl, že se ti po sušené borůvce nemůže nic stát? No, jak se to mělo vědět? To je pořád hajdula, pajdula, borůvka. Kdo se v tom má vyznat? Meč. Když si představím, co mě kvůli tobě potkal. No, ty pořád vyčítáš mě, ale neměl bych spíš já vyčítat tobě? Kdo mě dostal do pekla? No? No. Nezlob se, Mefisku, je mi to moc líto. Prosím tě, nesnaž se ve mně vzbudit lítost. Soucit a lítost jsou v pekle zakázány. Jednou jsem to porušila a doplatila jsem na to. Teď si dám sakramentsky pozor, abych to už nikdy neudělala. O, no, ne, to jsou k nám hosti, račte, račte dál. Přišla jsi k nám na kontrolu nad čertice, Mefisko? Ne, přišla jsem sem za trest, přeřadili mě. Takže ty už nejsi nad čertice, ale... Obyčejná čertice. Aha, aha. A kdo je tenhle? To je hříšník? Jo. A co s ním? To je mi fuk. Udělej si z něj třeba futrál na ty svoje kozlí rohy. Tak prr. Prr. Takhle se mnou mluvit nebudeš. Teď jsem tvým nadřízeným já. Rozumíš? To víš, že jo, ty začouzenino. No tohle, ty. Ach, ty skrotneš, tady to není jako tam u vás, jenom šouby, důby, trysko, rysko, tady se musí pracovat. Rozumíš? Marš, čertu mšit. Někdo si myslí, že čertce má a chtěl by jim být hned. Je to ale těžká služba, být čert není med. Čert musí trestat tisíc hříchů, každou špatnost, každou píchu. Věčně drží stráž, věčně drží stráž. Nemůže sedět jen tak v tichu, líně se drbát na kožichu. A hrát mariáš, a hrát mariáš. Někdo si myslí, že čertce má a chtěl by jim být hned. Je to ale těžká služba, být čertem není med. Co to šijete, čerti? Ukáž. Ty k sobě přišíváš dvoje kalhoty, to je nesmysl. No, na tom nezáleží, co šiješ. Hlavně musíme šít, tady kvůli němu. Spíš kvůli jeho tátovi, on totiž hek, šijou s ním všechny čerty, to hek, opravdu to hek. Tak my s ním všichni šijeme, no. Hele, neulejvej se o uličný, pojď. To nařídil Lucifer, že je to podle prvního pekelního zákona, ve kterém se říká, kdo čerta volá.
Tomu čert pomůže. Pomůže. Co to? Co? Co to? Ale že mu pomůže. Pomůže. No, vem si jehlu a ší taky. Hele, a nevíš proč? Jeho táta řekl, že s ním šijou všichni čerti. O čertici ani slovo. Takže čau, já jdu spát. Čau. Já ti dobře radím, vem si jehlu a ší, nebo tě Lucifer potrestá. Potrestá. Uhožáci hloupí, začouzený. Ne. Já tě napravím naší spolehlivou metodou. Podívej tady. To je hostinský jouza. No, nedivíš, viď? Jako hostinský nestál za nic, byl to darebák. Jako sekirka. Prvotří. Nebo tady. Tohle to je kapsář Veverka. Podívej. Co toho nakrat? Oba to byli darebáci, ale my jsme je napravili, polepšili a jak jsou teď užiteční, co? No, ale to se lidi můžou polepšit jedině takhle. No jedině takhle, je to tak nejistější. Ale nebudeme to protahovat. Tebe já napravím tím, že tě proměním v prvotřídní struhadlo na zelí. No, struhy nám dobře, chlapče, já ti slibuju, že s tebou za to nebudu třískat o zem. Zavím o zem. Fámbula, bámbula. Ať je s tebe struhadlo na zelí. Žádná fámbula, žádná bambula, ale usušená 13. borůvka. Jeju, ty jsi snědla. Jo. No to je nadělení, ale teďka tě nemůžu polepšit na nic užitečného. Lucifere, dalším příšerný malér hlásím, ale příšerný malér. Ta mefistka s náma nechce šít, no. Protože prý ten Pepikův táta řek, že s ním šijou všichni, ale pozor, čerti, ne čertice. No jo. Malé. No, nekřič na mě, je to pravda, no to je pravda. A toho zase nemůžu proměnit na sluhadlo na zelí, protože z mě borůvku, to je nadělení, to jsme to kytli. No, vlastně borůvku, jo. Borůvku. Ale moment. Je nápad. Ty, co to děme? Co kdyby jsme ho vyučili na čerta, i nás stejně furt málo. Ne, no ty. Ty máš pravdu. Na čerta! Kamarádičku, teď když máme službu, tak jsme v pekle nejdůležitější. Přes nás teď není nikdo. Ale řeknu ti, na to, že jsi u nás půl roku, si udělal obrovský postup. Jo. Na tohle já čekal 200 let, čověče, ty to máš za půl roku. No. Já vem si. Dík, nechci. Jak to musíš? Proč nechci? Ale musí. Tak. Víš, proč čerti mají rádi kyselý zelí? Protože asi jim chutná, ne? No, samozřejmě, ale taky proto, že po něm mají správnej šklep. Yeah. Zkus to. Žeby. Jo, to je síla. Ty budeš strašný čer. A dobrý a pracovitej. Dobře, že jste mi neudělali struhadlo. Když už musím být čert, tak aspoň pořádnej, ne? To je správný. To je ono, ty budeš dobrý, od tebe strach nemám. Ale ta mefiska, ta dopadla, co? Viděl jsi, jak vypadá? No jo, je mi líto. To je ti líto. Prosím tě, nafoukané jako všechny čertice z pekla první kategorie. Jsou nafoukaný, vytahou se nás. Tvrdí o nás, že jsme hloupí, prosím. Ona je tady nešťastná. Ona je nešťastná, ty se ještě lituješ, prosím tě. On jí lituje. Vždyť se říká, že tě do pekla dostala ona. No to je pravda, ale pak mě zase zachránila. Proto ze mě není ani struhadlo, ani zrcadlo. A tak si myslím, že vždycky nejdřív musíme na každém vidět to dobrý, než to zlý.
No a proto bych jí nějak rád pomohl, no. Podívej se, nezavádě nám sem takovýhle věci, jo? Říká se, že s tebou nechce vůbec mluvit. Čert, aby to vzal. Práce, zdelí dolů. Tak. Kde to máme? R5. Pekeláč. Pekeláč, nástup. Máš práci v rajonu R5. R5, to bude zase Kloverza, ten chlap mě zblázní. Už má doma jenom 4 holý stěny a jednu postel. Proč tak, že ne? No to se nedivte, to je starý pekelný zákon. Jak někdo něco čertu dává, čert si to musí okamžitě vzít. Jo, proto je tady takový harav lidí všude, jo. A jakmile někdo řekne, čert to vem, jak někdo řekne, čert to vem, ve vsteku nebo v žertu, pak už nemůže zpátky vzít to, co dal jednou čertu. Pak může jenom naříkat zoufale a nebo stekle. To, o čem řekl čert to vem, je na to tata v pekle. Tak je to. Takhle, jo. To je. Dám vám, milá paní, čert nikdy nespí. Snad není možný. To snad není možný, ty lidi. Teda, ale já toho začínám mít dost. Tak na to, že musíme všecko odnášet, když někdo řekne čert to vem, na to už jsem si zvyknul, že musíme za lidi platit dluhy, když někdo říká, čert mu to byl dlužen, na to jsem si zvykl, ale teď už se ani nevyspíme. A už mu zbyly jenom 4 hlístěny. No, ale teď je to parádní postup. No je dobrá, je dobrá. Ale znáš lidi, něco jim přelítne přes nos a už jim není dobrý nic, nemám pravdu. Nemám pravdu. No já. Máš pravdu, máš. Promiňte, už jsem ji nemohl unést. Nevadí, stejně už jsem přespala. A je to tady nuda. My nevíme, kam si vskočit, kam skočit. Já myslela, že si tu hovíte v teple a hrajete. Maria. Ne, to nám Lucifer zakázal, A proč pak? Asi proto, že prohrávala hlava hloupá dubová. Ne. No, prohrávala. Ale zakázal to proto, že je moc práce, víš? Není čas. Tak si ho udělej. Neprovokuj nás. Máš strach. Jste hloupý, ustrašený chudáci. Bezezube. Slyšel jsi to, zase se nám posmívá, že prý jsme hlupáci. Máme strach. A má karty. Co to? Má karty. To jsem slyšel, že říká, že má karty, ale předtím říká, že má strach. Že my máme strach, to není pravda. Tak mi to dokažte. Co? Pojďte si zahrát. Ne, jenom jednou. Rohouši, pojď si zahrát karty. No, nejlepší mariáši bez těch. Vy šílíte, nemůžu, já mám službu s Fouskem. Co to? Jenač to tam pohlídá sám. To je pravda. Tak tedy, jeden sejme, druhý dává, třetí vynáší. Tak to je a tak to chodí při mariáši. Tomfy srdce, barva dobrá, spodek, filek, jeden bere, druhý platí a raje se. Tak se čerte snaž, už se mariáš. Tak se čerte snaž, už se mariáš. Jeden sejme, druhý dává, třetí vynáší. Tak to je a tak to chodí při mariáši. Tumfí srdce, barva dobrá, spodek, filek, krám. Jeden bere, druhý platí a hraje se dá. Tak se čerte snaž, už se mariáš. Tak
se čerte snaž. Uč se Mariáš. Ale čerta starýho. Bezezube, máš tu práci, někdo chce čerta starýho. On už špatně slyší, musím pro něj skočit. Tak se čerte snaž, jo, už se Mariáš. Tak se čerte snaž, jo, už se Mariáš. Bezezube! Někdo chce čerta starýho, máš tam práci, já myslím, že ty špatně slyšíš a ty tady mažeš karty. Pojď. Co ta? No, čerta starýho. Chtěj tam čerta starýho. Máš nemá tam... čas. Ale nemá čas. My jsme přece čerti a musíme lidi strašit. Nahánit jim hrůzu a strpčovat jim život. Strpčovat, vy jim ho usnadňujete. Když si na světě někdo vzpomene, že mu někdo překáží nějaký darebák, tak řekne čert ho vem a vy ho pěkně odnesete. Co to? Že prý ho odneseme. Víte, jak by peklo lidi nejlíp vytrestalo? Jako vytrestalo? Kdyby se na ně vykašlalo. A nechal je v tom, co si navaří. Ať si pomůžou sami. Ať pomůže jeden druhému. Na tom něco je. Jo, ale jaká práce by pak byla na. No třeba ten... Mariáš? Jo, tuhle, pekelný nudle. A co by přijde kontrast pekla první kategorie, tak jsme odvařeni. V ten moment jsme odvařeni. Víte co? Co to? Tak jim něco nalžeme. Jako nalžeme? Co to? Nalžeme. Oni tam totiž taky myslí jenom na svý pohodlí. Hrajem. Co je to za pořádek? Pět hříšníků vám svítí? Jak to, že čerti ještě nevyrazili? Nechce se jim, hrajou karty a cpou se zelím. No tohle. Jak to, že se jim nechce? No, Mefiska jim to vysvětlila a docela rozumně. Prej se zbytečně dřou na lidi. Co jim se to dělá, jak to zbytečně, co to tady povídáš? Vždyť to mají přece v popisu práce. Čert a ty to zprál. Šesta. Kdyby se rozsvítili ještě čtyři, tak to bude poplach v pekle první kategorie. No to je maler, to je... Já to ohlásím sám. Ono přiznání je polehčující okolnost. Zavolám hello. Jeden sejme, druhý dává, třetí vynáší. Tak to je a tak to chodí při Mariáši. Tomfy srdce, barva dobrá, spodek, filek, krám. Jeden bere, druhý platí a raje se dá. Tak se čerte snaž, už se Mariáš. Tak se čerte snaž, se Mariáš. Tak říká, že hrajou Mariáš a cpou se zelí. A zpívají. Pozor! Inspekce! Papa. Inspekce! Kde je Mefiska? Mefiska? No. Ta šla zase spát. Ale ona stejně zelí nerada. No, tak to s fofrem skryjte! Fofrem! Ale na zpívání přece nic není. My jsme čerti, extra čerti, čerti správně černý. Ve dne, v noci, v létě, v zimě, svému peklu věrný. Muri si, hu, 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 ba, ba, ba. Takhle pěkně strašíme a vše, co peklu patří, pod do pekla nosíme. My jsme čerti, super čerti, stateční a smělí. Děláme svou práci vzorně, jak nám peklo velí. Mulisi, hu, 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 ba, ba, ba. Takhle pěkně strašíme a vše, co peklu patří, to do pekla nosíme. No,
Co? Zpívali přehlídkovou píseň, co je na tom zlýho? Karty taky nikde. Lucipere, Lucipere, asi ti v těch kudrdlinách haraš? Hodní čertíci. Opravdu hodní. Zasloužíte si odměnu. Co jsi jim dala? Ty jsi jim dala sušené borůvky? Ne, ne. Zrníčka nelží kvítku. A teď zaspívejte, čertíci. My jsme čertí, špatní čertí, proč bychom se dreli? Hrajem karty, netrašíme, pohadíme deli. Nemáme, vše na světě necháme. Tak tohle byla ta správná písnička. Milost Pechvindo, já za nic nemůžu, já za nic nemůžu. Co by si to nám chtěla udělat? Ne, nás nemůžeš přeložit do jiného pekla, jako tam nememe artistu. Vás tady nechám, ale zabavuju vám všechno zelí. Ne! Vyvalte sudy z pekelé brány! Ne, Peklindo, spíš! Miluj se, Peklindo, když se šklemíš bez zelí, to strašně bolí pusa, a když se čas nešklemíš. Přestaň blekotat a rychle, rychle, rychle. Ne, nespíluj se, to za všecko může mé píska, mé pístka. Ano! Za všechno může ona, Mefiska. Tak to je tvoje starost, aby si tu udělal pořádek, mě to nezajímá. Já vám jenom říkám, že nedostanete ani špetku zelí, dokud nezačnete sloužit. A jestli vám v tom brání ona, doufám, že s ní pořádně zatočíte. Zatočit? Ale jak? Co chceš? Já bych věděl, jak s ní zatočit. Jak? Při tancování. To s ní zatočíš a uděláš přesně to, co Peklinda řekla. No jo, to je pravda. No, tak co? No jo, no. Ale co, když se bude bránit? Ale kde pak? Tancuje strašně moc ráda, takže s ní zatočíš a ještě jí tím uděláš radost. Radost? Proč já bych jí měl dělat radost? No, i tím toho druhýho můžeš proměnit. Já? No tak dobře. No. Ale jestli to nevíte. Když je bál, jo, když je bál, to se každý nastrojí. Jeden sako, druhý vestu, no byl pání obojí. Košil jen s tvrdým líncem a parádní kravatou. A do kapsy peněženku nejlíp s celou výplatou. Boty pěkně nablízkané, žádné staré škrpály. Ponožky však obě stejné, aby se vám nesmály. Když je bál, jo, když je bál, každý módu nahodí. Kdo se nechce na parádě, ať tam radši nechodí. Ať tam radši nechodí. Ať tam radši nechodí. No, to jste lepší nástroje nenašli, vždyť je tady takový haraburdí. Co to? Lepší nástroje. Nástroje? Ne, nenašli. No tak tyhle ty housle nejsou nový, ale on muzikantský instrumenty málo kdo prokleje. No to je fakt. No ale co, jdeme no. Až takhle lusknu, tak spustíte, jo? Tak spustíme jakou? No jakou? Znáte Ševcovskou? Jo, to je pěkná písnička. Jo, nikde se tak netancuje, jako u nás ve vsi. Protože nám boty šijou ty nejlepší ševci. Jo, já tu neznám, ale zahrajeme. My hrajeme všechno stejně jako Castaldo. Lucipere, začni. Co začni? No, snad.
Smím prosit? Co si to dovoluješ? Co? Přišel ses posmívat? Budeš to léčit! Já jsem ti to říkal. Já jsem se ti přišel, Mefisko, omluvit a taky splatit dluh za tu sušenou borůvku, nebo spíš za to, že jsi mě zachránil. Jsem ti přece slíbil taneček. Tak to jsi vzpomněl brzo. Myslíš, že mám náladu tancovat s umouněnejma čertama? S umouněnejma? Tak se podívej na sebe. Ty chceš umouněnější než my? Tak co tak zvedáš nos? Fator! Jakože je umouněná. No takže něco zvedám. Na co ještě čekáš? Myslel jsem to upřímně. Chci ti nějak pomoct. Nezájem, hochu, nezájem. Neměla by se snadně povyšovat? Nebo s tebou opravdu zatočí a budeš na tom zle? Co mi můžou ty začouzeniny udělat? Kam se na mě hrabou? Tak tohle nikdy neříkej. Nikdy nikoho nepodceňuj. Jo, tak od tebe teda tyhle rady sedí. No, já už náhodou něco o tom vím. Skonči to kázání. Mně nic nechybí, ne? To myslíš vážně? Ty jsi ale nafoukaná. Já už vím, jak to Peklinda myslela, když řekla, že s ní máme zatočit. A jak? Našel jsem si to tady ve slovníku. Ona nemyslela zatočit, jako zatočit, ale zatočit jako potresta. A my jsme toho ještě dělali šašky. No, šašky, ano. Že on, šašky, to byl tvůj nápad jí dělat. Šašky, aby jsme jí dělali radost, byl nápad. Myslel jsem to dobře. Vyšlo ti to? Ne, vyšlo. Nevyšlo. Mrzí mě to víc než vás. Než nás, jenže my nedostaneme teorie zelí. Jo, je to tak koukej, napravit, nebo uvidíš. No, co uvidím? Jak vám nefunguje ani fanfule, ani bambule? Na dvě slova, které navíc nemají ani žádný smysl, se prostě spolehat nedá. Jak to nedá? No, nedá. Měli byste při proměňování hříšníků používat taky nějaká jiná. Počkej, chceš říct, že existují ještě nějaký jiný kouzelný slova? Proč zrovna kouzba? Jo, vlastně kouzelný. To se ví, že jsou. Vy tady v pekle používáte na všechno pořád stejný zaklínadlo. No. Jenomže na zemi, tam mají těch proměňovacích slovíček daleko víc. Pro každý případ jiná, někdy hudká, mírná, jindy štiplavá, ostrá. Nebo zase veselá, situace. Tak proč nám sem posílají hříšníky, když jsou tak chytrý? Jo, když jsou tak chytrý, jo. No, posílají k vám jenom ty, co ta jejich slova nechtějí slyšet, takhle. No, počkej, já ho mám. Ty slyšíš dobře. Ty nejsi hluky, a? No, už nejsem, ale byl jsem. Až tady se mi dal sluch do pořádku. A tak si myslím, pozor, že když jsem se mohl já napravit tady, jo, proč by se Mefiska nemohla napravit na zemi? Lucipere, pošli je tam. Je výborně, to zní rozumně. Pošli tam. A my budeme mít na výsledku. No, ale když já s ním mám to, že jo? Zatočit, potrestat. No a to by tam šlo krásně spojit. Zatočit i potrestat. Tak šup. Jděte pro ní. Ale rozumíš? To musí být trest s velkým T. Set sakramenský trest. Tam totiž ta kouzelná slůvka nikoho nepromění jako to vaše fanfule bambule. Tam ho jenom trknou a proměnit se musí každý sám. A to je mnohem těžší. A jeď! Člověk nese čerta z pekla. To jsou věci.
Lucifer. Halo, tady je Lucifer. Halo, tady je Lucifer. Halo, halo. Musím vám nahlásit, že u nás bude pořádek a všechno, jak má být. Poslušně hlásím, že víme, jak jsme fiskou zatočíme. Už to víme, už to máme, zatočíme, potrestáme. S námi čerty nejsou žerty, známe každou lest. Vymysleli jsme si na ní nevídaný trest. Halo, tady je Lucifer. Halo, tady je Lucifer. Halo, tady je Lucifer. Halo, halo. Co tady stojíte? Tam nám svítí spousta hříšníků. Tak do práce. Kde pak? Mefiska má pravdu. Zato. Že má pravdu. Jako Mefiska. Zato. Že má pravdu. Vysvětli mu to, prosím. Má pravdu. Ať si lidi svoje hříchy mezi sebou vyřizou sami. Ale nedostanete zelí. Obejdeme se bez něj, že jo? Když nebudeme strašit, nepotřebujeme se ani šklebit. Šklebit, šklebit. Řekl jsem, že ti chci pomoct. A jakou si našeho tanečnice, to je fešanda. Vy jste byla pánek, to se ne tak nevidí. Slyšíš, co říkají? Posmívají si. No. I to jsou kouzelná proměňovací slůvka. Tak proč mi to všechno děláš? No proměňuj tě. A k tomu musíš slyšet pravdu. No. Vždyť se posmívají i tobě. Jo, baví mi to vracet. Kdo se chce zbavit chyb, musí je napřed uznat. A chtít se jich zbavit. A ty myslíš, že já to nedokážu? Uvidíme. Nikde se tak netancuje, jako u nás ve vsi, protože nám boty šijou ti nejlepší šepci. Kdo má botky dobře šitý z tý nejlepší kůže, ten si klidně vybrat může holky jako růže.